Máme tady u mikrofonu Tomáše Pešíra. Tomáši, my jsme dneska prohráli ve Vysokým Mejtě. Prohráli jsme 1-3. Zápas hodně ovlivnilo tvoje vyloučení už v prvním poločase. Můžeme krátce k těm dvěma žlutým kartám, za co se tam se běhlo? To já bych spíš řekl, co tomu předcházelo, tam víceméně v první, nebo takhle, začnu úplně od začátku, od pondělka samozřejmě víme, že nás tady nebude čekat nic jednoduchého. Člověk jakoby zainteresovaný do téhle soutěže asi ví, o čem mluvím. A v první minutě rozhodčí pouští jasný offside, který prostě vidět musel, že jo, samozřejmě já jsem trošku výbušnější povaha, to jsem mu něco řekl, hned si mě připravil pěkně, dostal jsem žlutou kartu. Pak všechno šlo asi podle plánu, domácí vedli 1-0, jenže my jsme bohužel pro nějaký lidi vyrovnali po pěkný akci, Míša Pospíšil dal góla pěknýho. No a potom situace v podstatě, odkopávám balón, rozhodčí už souboj křičí nic, já říkám, já vím, že nic, vole, ta si druhou žlutou a jdu ven, takže jako myslím si, že všechno bylo podle plánu. Takže dle tvýho názoru samozřejmě přísný vyloučení, byl si nejblížším situacím. Jo, tak o mě se ví samozřejmě, že já jsem takový znětlivější, ale jasně jakoby připravený úplně. O třetí minuty běhá rozhodčí za Melničukem a říká mu, že on já Bláha nedohrajeme, jako nevím, jestli trpí nějakým komplexem nebo něčím, ale směšný. Utkání provázely emoce, nakonec končilo za 3-1, samozřejmě hrát v 10 proti jednomu z nejlepších týmů tabulky divize C je asi těžký. Tak mít to samozřejmě dobrý tým, ambiciózní, musím říct, že je pěkný prostředí, hezký hřiště, takže mít to určitě herně v pořádku. Škoda té branky, protože v druhé půli já jsem vlastně viděl jednu 100% šanci Míta. My jsme tam taky měli takový náznak ještě za stavu 2-1 pro ně. Bohužel Bláhajíc si dal na 2-1 sám, to se stane, prostě nepřehledná situace. Škoda, že zrovna tímhle golem třetí už neberu, to už bylo otevřený a škoda, že jsme zrovna prohráli tímhle gólem, protože jako, že by nás nějak tlačili úplně strašným způsobem a vytvářeli si 100% šance, to určitě ne. Vystupování rozhodčího bylo evidentně arrogantní. Je to škoda, že v takových zápasech zrovna prostě to provází tyhle okolnosti. A tak mně vůbec přijde divný, že se delegují rozhodčí, kteří jsou z Trutnova, které evidentně jako hraje opadáka, jako ať si zatím nikdo třeba nic nehledá, ale minimálně je to neetický, nehledě na to, že minulý týden pískali Trutnov a taky to nebylo utkání zrovna klidný, jo, a teď přijedou sem a nevím, mně to přijde trošku jakoby přes čáru. No. Tomáši, čeká nás poslední zápasy. Čekalo se dneska tady něco uhrajeme, nebo jsme si říkali, že to uhrajeme v těch dalších utkáních, které ještě budou i doma dvě? A tak tady je strašná marotka, proto jsem nastoupil já. Vlastně já mám jít na operaci křížového vazu, takže já už jsem ani jako do konce sezóny hrát nechtěl, ale ten stav byl opravdu jako kritický. Vypad ještě Čihák, Urban, že klíčový hráči, takže jsem se domluvil s trenérem, že půjdu aspoň na stopéra. Samozřejmě jsme se měli udělat body, jo, a myslím si, že určitě na body tady bylo. Třeba do penaltu dotáhnu i ve finále v těch 10 a určitě jsme se měli pro to, aby jsme jako prohráli. Jo, takže nevím, tady to dneska šlo i za těchto okolností. Bohužel samozřejmě já jsem šel ven, což bych taky neměl jít v mém věku, ale stalo se a jedeme dál, v kidu my si to užijeme, nebudeme tlačit nikde, kde by se tlačit nemělo. Děkujeme. Jo, děkuju taky.